Byla jedna maličká chaloupka. A v té chaloupce žil tatínek, maminka a jejich dvě malé děti, Jeníček a Mařenka. Co ale Bůh nechtěl, maminku postihla ohavná nemoc, které podlehla. Děti tak nějaký čas žili jen s tatínkem. Fungovalo to, dokud si tatínek nenašel novou ženu, nezamiloval se a neoženil se s ní. Macecha Jednička a Mařenky byla skvělá, měla je moc ráda a brala je jako vlastní. Bohužel po oženění tatínek ztratil k dětem vztah a chtěl zůstat se svou novou manželkou sám. Děti poslal k Ježibabě z Perníkové chaloupky. Jeho nová manželka o tom neměla ani ponětí. Jejich pohřešování si vysvětlovala tím, že se prostě ztratili v lese. Když děti spatřili Perníkovou chaloupku, celou z Perníku neodolali se a vrhli se na Perník. Ježibaba si povšimla, že jí někdo kusuje chaloupku, a tak vyběhla ven a volala, kdo to jí, můj Perníček. Jeníček zachoval chladnou hlavu a odpověděl jí, to nic, to jenom větříček. Takhle se to opakovalo nejméně třikrát, ale nakonec na neštěstí Ježibaba děti dopadla a zavřela do klece. Rozhodla se, že si je vykrmí a až budou tlusté na tři prsty, dá je do pece a sní je. Když si myslela, že děti dostatečně vykrmila, rozhodla se, že je pustí, posadí na lopatu a šoupne do pece. Děti byly ale chytré a dělali, že vůbec nerozumí, jak to Ježibaba si myslí, jak si mají sednout na lopatu. Rozhodli se, že ji přesvědčí a tím to ukáže a posadí se na lopatu sama, aby věděli, jak to mají dělat. Když se Ježibaba posadila na lopatu, děti v tom šupli do trouby a zavřeli za ní. Děti vzali nohy na ramena a utíkali domů, co to dalo. Když doběhli do chaloupky, jejich nová maminka je přivítala s otevřenou náručí a slzami v očích, protože tak moc děti chyběly. I tatínek si uvědomil, co provedl, a napravil se. A pokud neumřeli, žijí až doteď šťastně a spokojeně.